8 km západně od ostrova Malta leží menší sesterský ostrov Gozo a mezi nimi neosídlený ostrůvek Comino. Gozo má říčí osídlení a i charakterem krajiny se liší od Malty. Hlavním městem Gozo je Victoria, pojmenovaná na počest anglické královny. Mají zde dva operní a filharmonické domy. Nad městem se tyčí opevněná citadela, nejstarší část města, která byla osídlena po doby bronzové. Dnes se zachovala jen část středověké zástavby. Hradeb je působivý výhled do okolí. Katedrále je pozoruhodná výzdoba a nástropní malba, která vytváří iluzi kopule. Podlahu v mnoha řadách souvisle pokrývají okázalé náhrobní desky šlechticů. Nedaleko Viktorie se nachází další megalitický chrámový komplex Giantia, který byl postaven před 5500 let. Podle legendy celý komplex postavila jakási obrině za jedinou noc.
I zde můžeme obdivovat přesně sesazené obrovské kamenné bloky, kamenné oltáře, reliefní výzdobu i přesně vyvrtané velké kruhové otvory. Rozdíl od Taršienu a Hadžarim, tento archeologický poklad nehyzdí ošklivá střešní plachta.